že tady jde plot. Kdyby ne, tak už jsem ve vodě. Tohle vypadá na lakovnu, ale... Ne, to... Ale, co to tady mají? Vysílací vozy. S tím bude určitě nějaká mise. Ne, tady je lakovna, tu teďka nepotřebuju. Nebo jo? Ne, nebudu se dopravovat. To mi jelo zbytečně rychle a nebouchnul bych. Tak. Mám zatřást nohou, jo. Jsem to tam viděl, co to znamená. Nabůrá do mě auto. Zleva v prostředku jde autobus a když se z něj dostanu, tak vpravo je taky něco. Teď je to taková rychlost akorát, se kterou se dá žít. No, správně, to je podle plánu. Takhle tu bednu chci. Zrychlení, ano, to jsem zrovna nechtěl. Ale dobře. Měl bych přesednout. Tady je úplně stejný auto, jako mám, takže vidím. Voxel Concept. Takže, už mi tam zbývají jenom dva telefony, mám takový dojem. Ježiš, to je něco jiného, než jsem měl předtím? Ne, vypadá to stejně, ale jezdí to nějak úplně šíleně. Tak, poslední telefon, hurá. Pohoda jde po mně. Tak, a tohle je nějaký širší? Ne, to stejně se mi zdá. No, šílení. Já nemám zapnout nějaký turbočity. Polda mě jde zamásnout, ano, tak ho zacouvám, hezky. Jsem nemohl jít dopředu, já jsem chtěl, nešlo to. Byl jsem zasekaj. Tady je bedna. Ale zase dobře se s tím ujíždí Poldovi, to mě nečapne hned. Když přijde ke dveřím, tak já už jsem v tahu. Ber si to a jeď, s tímhle moc rychle v tahu nebudu, ale dobrý. Povedlo se. Byl po mně dva Poldové, takže až to failne, to bych měl najít. No tak uvidím, až to failne, jestli mi vůbec odemknou další telefony. S taky může stát, že ne. Nějaký klídek. Protože jedu normálním autem, tak je klídek. Ježišpare, už klídek nebude. Jsou to, budou po mně tři. Až to jsem se zrychlil, no. Už je to rychle, už je to lepší. No, tady musím zajít tady do toho. Oni mě mezi tím zabásnou. Protože budou pěšky ke mně. Tak kam musím teď nahoru, že jo, někam? No hele, tak ten budík byl něco jiného. Co byl sakra budík? Teďka mám autíčko pod pistolí. To znamená, že mám tu rychlost, kterou jsem asi sebral. Ne. Mám rychlost, kterou jsem... Že mám asi rychlost, kterou jsem sebral. Protože rychlost jsem sebral, ale že bych... A už jsem zničený, takže je dost nevadný. A co byl ten budík, teda? No, to teď nevyřeším. On to stihnul. Ani jsem nechtěl. To teď taky nechci. Když jdou po mně všichni Poldové a ještě to mám rozsekaný úplně na hadry. 12 sekund, tak to bude ještě daleko. Kudy to beru tady, pistolka, to vím. Aspoň si to teda myslím, co to je? Co se to? Rychle pryč. Poldové jsou pryč, ale tam byly nějaký lidi, kteří jdou možná po mně. Dej to sem, dej to sem, dej to sem. Oni po mně asi nejdou. Vypadá, že je hodnej. Přeskoč to. Řekni mi něco. Pošlete mě pryč. Na čas, no. Tak teď mi to filmuje. Já už jsem myslel, že udělám aspoň jednu misi. To jsem myslel asi moc. Aspoň jsem se zbavil Poldů. Tak takhle to nebude. 9 sekund. Mám ukrást, no.
Tak když já neumím ani obejít auto. Chtěl jsem se otočit, přeskočit ho a ukrást. Myslíte, že to jde? Ach jo, to bych chtěl moc. Tady s tím jsem měl prosklený okno na střeše. A nemám šipku, že jo? Něco mi to řekl? Mám? No tak, nemám šanci získat žádný násobič. Tak to teda opravdu... Nevím, jak tady to budu dokončovat. No jakože opravdu nevím. Zdravím Killjoye na chatu. No všechno jde jo, no tohle nevím. Doteď všechno šlo. No mám klíč. Ale tady s tím teda, ze 4 telefonů ani jeden zatím. A to už jsem to několikrát pustil znova. Takže opravdu nevím teda tohleto. Mi dají zase nějaký rychlý. Tady v tom bez žádný pomalý auta asi nejsou. Každá mise na čas. Jsem zvědavý. Teď to není na čas, to je jenom začátek. Hraju ji poprvé, ale vím, že teďka tam vlezu. Po mně něco budou chtít a bude to na čas, to je jasné. To je úplně 100%. Ježíš, on tam někdo střílí? Ježíši Maria, jsem si říkal, tak na mě kouká divně. On je ale blbej. On za mnou nejde. Ale já nemůžu vylíst, já nemám vestu. Takže já ho musím zajet. To není dobrý tady takhle stát. Musím se připravit takhle dobře nějak, tak. Čas nevidím nikam. Rychle let, nebudu tady nic řešit. A to vypadá jako ta mise. To jsem dělal minule, akorát tam byli jiný nákladáci. Tam toho tam nechám. Co ty, ty jsi normální? Vypadá, že jo. Musí počkat. To bylo těsně kolem ucha. Já musím do auta. Já musím zajet tímhle autem, jo. Co nechce, teda už je poničený. Tamhle někam nahoru mi to ukazuje, že bych zjel tamhle toho nalevo, aby dal pokoj. Počkat, tomu bude střílet, pak vynechá. Ono jich je tady hodně. On už jde po mě polda, ať se tady bude motat. A už to mám rozsekaný. Hleda, že bych zjel do lakovny a tam se opravil a pak pokračoval v zajíždění. Ani nevím, kam ta šipka vedla. No a tím mi skončili mise. Jak tak koukám, co jsem to tady viděl. No. Aspoň to tak vypadá, jestli mi ještě něco neřekne někdo a nepošle mi šipku. Jakože určitě ne. Takže jsem vydělal 2380. Myslím si, že mám udělat 100 000. A nemám žádný mise, nemám žádný násobič, nemám nic. Mám pager, moment. Neříká mi to tady něco. Vypadá, že ne. Nějaký kidy jenom. Aby to byla nějaká mise. Ještě. Timer 0. Nevím. Vestu a lepší zbraně? No, vestu a lepší zbraně to mi nepomůže, protože... Protože tady je všechno na čas. Já jsem ani nepotřeboval vylíst z auta. Za celou dobu. Takže ani žádná zbraň by mi nepomohla, no. A kam já teďka mám jet? Já nemůžu nic. Tady zkusím ukrást tohleto auto, jestli v něm nebude mise. Nebude, no. Tak to bude... Ještě troubí. No já to můžu pustit znova. Zrovna mám klíč. Ale jak mám splnit ty mise? Tam je strašně šibeniční ten časový limit, takže... Co? Co udělat, to nejde, tam dojet včas. A ještě to dojetí včas závisí na tom, jaký je provoz, kde se zaseknu, jaký auto.
že to není čistě jenom na mojím umu. Asi mu ten první, tím jsem mi začínal, tak ho vemu znova. Tak, tohle ještě na čas není. Hleda to opakovat tak dlouho, až prostě budu úplně přesně vědět, kudy mám jet, aspoň. Jakou ulici přesně, kde zatočit. Bych to nemusel hledat, ale klíč. No a pak udělám akorát tu první misi, no. Ale ty další, ty už opakovat nemůžu. Jediná šance potom, tudy jsem vůbec nejel. Well. Nezdá se mi. Jediná šance je potom to udělat tak, že bych prostě ničil, dělal výtržnosti, prodával auta do jeřábu, jenže za úplnej pakatel a tím vydělat 100 000, jo, to tady budu týden. Tak, teď mám si potřást nohou, to už jsem. No a tady zase plná silnice, ze všech stran. Motorčičku tam dají a já ji trefím. Už to nemůžu stihnout. Když jedu blbě, 3 sekundy. Já už jsem tady byl, ale... No, tak takhle to vypadá. No, tak já zkusím ještě jednou ty 4 mise. A potom budu muset zkrátka tady vraždit. Tímhle nudným způsobem se dostat dál. Ale ono by to, možná by, ještě polda bude otrovat. No, to je tenhle frenzák. To taky nemám šanci splnit. Raketomet můj oblíbený sice, ale bez násobiče to nemám šanci stihnout. Jsem to zkoušel před chvílí. No, tak tady prostě nic nevymyslím. Vyberu tyhle ty telefony. Tak, Poldovi jsem zdrhnul. A už mi to rachtá, slyším nějaký rachtot. Pistole, to bych si mohl vzít, ale říkám, není potřeba vůbec. Už jdou po mě dva poldové, ale to, ty poldové ani nejsou ten problém. Sice mě tady otravujou, ale tohle byla zašitá bedna. Tady další bedna, tu už si vemu. Armor, no, jako dobrý, no, ale... Tak. Tam za mnou skřehotaj. Bedna. Rychlost, no jasně. Kdybych byl náhodou pomalej, jakože s taxíkem sem, no tak jo. Tady si vždycky koupím něco asi pod minování. A pak to vždycky nestihnu. No se ani nedivím, protože ten taxík už je rozsekaný nádry. Ještě do mě střílej. Takže to nemůžu stihnout. Ještě když jdu v protisměru a všichni do mě. Kolik mám času? Jo tohle, to jsem ještě stihnul. Teď už jsem to nestihl. Mě zabrzdí i ty... Polda. Skočil pod kola, tak to má. Koukou mě 4. Mě se oddělá Polda. To znám, to už taky předved. Hele, podpácedlo. Polda je pryč. Já mám 7 sekund. No, tak mě odpráskli oni. Jo, tohle jsem minule projehal. A pak jsem to... Jo, tohle byla první část, tu jsem vlastně náhodou, úplně nevím, nějakým zázrakem jsem to projel, tady ty střelce, nezabili mě.
A to byla jenom první část mise, takže samozřejmě násobit se nezvýšil. Failo mi to až potom v druhé části. Medínka. Machine gun. Mnou málo času, tak hold znát mapu a používat nejkratší cesty. No leda tak, no. A mít štěstí ještě. A ono to není ani daleko, že bych měl jet až někam na druhou stranu, ale prostě ten provoz tady, ještě máš takovouhle silnici, kde jsou dva pruhy, tak se tady prostě vyhnout nedá, jenom náhodou, když tady nic nejede, tak se to povede, no. Tak, ještě dva. Ještě dva. A já mám jenom tři životy, jo. Tak jo, to jsou obleky, jasně. Seberu obleky a pak to nestihnu. No ani nemá cenu brát si něco rychlejšího. To je jasný, že tímhle to nestihnu. Ale kdybych si vzal něco rychlejšího, tak... No to možná vyjde na stejno. No má se dobře, já si vemu něco rychlejšího. Aha, tak to. Zrovna dvě pomalý auta mi sem dají. Tři. 4, 5, 6, no konečně něco rychlýho. Sice asi ne úplně, ale trošku to jede. Teď dám takovou přípravu zase za parku téma. Z druhé strany, abych tam mohl rychle naskočit. Tak. Tak ani nekoukám na lidi. Na stromy, bohužel. Tak, teď potřebuji někam dolů. No. Tudy. No a konec. To je jako šílený tohleto. No možná jsem měl jet jinudy nějakou tady tou zkratkou, že jo? Takhle jsem to měl asi střihnout. Protože tady nahoře je... No prostě, takhle nepřipraven to nejde. Tak, poslední telefon. Do Brixtonu. Tak to tam, tohle je teda rychlejší auto, takže je nejrychlejší. Sakra, jsem udělal úplně hodiny, po první životě. Zakázali aspoň všem autům, aby tady... I kdyby tady nic nejezdilo, aby to bylo těžký. Tam jsem jednou jel. Už po mně jde zase polda. Tenhle prděla, co zdrhne rychle. Vpadne a já musím jít někam, pak se vrátit. A to už nestihnu. A nesmím vystupovat z auta. Holdové, polda jde po mně. Ale já mu ujedu. Pohodě. To je jediná výhoda. Že to se těm poldům snadno ujíždí. No, a nemám vystupovat, jo. Tak co mám dělat? Nevím. Tak nevím. Nevím, co po mně chtějí. A už tam mám zase budík vedle klíče. Moment. Já jsem měl tady do toho armor shopu. To je bomb shop. Vyzkouším. To není bomb shop. Kraje. Armor shop. A teďka mám tamhle vedle klíče ještě to autíčko. Jako léčení. Jako, že bych se neničil. Zvláštní. Ježíš, cedule. Já chci tu bednu. To bylo. Tak ještě mám šipku, tak to je ta poslední mise.
Tohle asi není ničím, co mi zdá. Aspoň ne vzhledově teda. Ale už to nemám. Aha, takže to byl nějaký armor na autě. Že po tu dobu, po tu chvíli, co ho mám, tak se asi neničím. Jenže já tady nemám problém s ničením, já tady mám problém s časem. Jedna. Pistole, teda samopal. Ježišmarja. Jo, to je tohle, já se ale potřebuju. Tak tohle je jediná mise, která není zatím na čas. To zajíždění těch lidíček. Ale já bych se potřeboval teda přelakovat. Než tam poje. Aby po mně nešli poldové. No tak zkusím aspoň tuhle misi dotáhnout. Hele, jedu přesně tady mezi. Vychází to i mezi autobusy. To je dobrý místečko. A dojedu přímo tam, kam chci. Takhle, kdyby to šlo vždycky. Tak, jsem se přelakl. Teďka je tam jedu pozajíždět, nesmím chcípnout. Ale moment, já bych ji mohl postřílet a pak sednout do auta a jet tam teprve do toho cíle, ne? To mi snad nefail? No, ono mi to může failnout. Co mi to tady povídá vůbec? Mají pro mě misi. Rajčatovej biznis, jo. Co to je? Jdi to zjistit, no. To jedeš teda přes DOSBOX. Jo, jedu přes DOSBOX. Tady to jo, tady ty Londýny. Jsem musel přes DOSBOX, protože normálně to nechtělo pořádně jet. A i tak v tom DOSBOXu to dělá blbosti. Při hře ne, ale když potom dohraju jednu kapitolu a je tam ta cutscéna, tak je to hrozně zalagovaný, protože... Hele, šipka nahoru. Aha, rychlost. Tak rychlost je budík. Předtím nebylo. Vážně. Tak při té cutscéně ona nejde odmáčknout, je hrozně zpomalená. Vypadá to, že se to seklo. A ono to... ono to ukládá hromady screenshotů, úplně nesmyslně. Screenshoty to ukládá. Na disk. A pak se to teda po čase odsekne a odmáčkne se to. A nebo jednou se mi to taky neodmáčklo. Ale možná pomohlo potom, že jsem smazal, těch gigabyte to tam vyrobilo asi screenshotu, jak jsem to smazal. A pak už ta scéna jela rychleji, takže možná to pomohlo taky. Zkusím vzít jiný auto. Ale hlavně, když se to spustí potom, tam je víc spouštěčů. Když se to spustí v 8-bitovém režimu, tak to má menší rozlišení, je to hnusnější, ale tam ty cutscény fungují normálně. A zrovna nic nejde. A nehodilo by se ti teda zpomalit emulaci, pokud to ještě jde? No, to by šlo, ale to by byl podvod. To bych pak nemohl říct, že jsem dohrál všechny GTAčka. Musím čistě, tak jak je to zamýšlený. Žádný podvody, ani cheaty. Ani usnadňování. Ne, takže ty seš tady naproti tomu šedivému, takže já tě takhle rozjedu. Tak, tam už nejedu. Tohle to už je nepoužitelné, to je nechám. Tohle je rychlý. Tak, já vím, že vy chcete, abych nastoupil do tamhle toho, ale ne. Ty mě tady neodděláš, tak. Teď bych potřeboval ten armor, no. Abych se tady mohl rozhánět. Oni střílejí do mě. Tak daleko. Já tam nemůžu zajet, já to zkusím z jiné strany. Takhle. Ale něco mi to píše. Jo, mise. TV One. Je zaparkovaný někde. West Camden Town. Camden Town, jo. Slyším se tam poprvý. Sakra. Si bojím. Já to zkusím.
Jdou po mě tři, pár jsem jich zajel, takže je to dobrý. Ale rechtá mi to a musím do lakovny. Doufám, že tam dojedu s tím rachtovým motorem. Vypadá, že jo, už jsem tady. Nejsem, to není ono, sakra. Polové, prosím, nezabíjejte mě. Oni mě chtějí zabít. Lakovna. Žiju? Dobrý. Tak. Zase zpátky. Dokonce mi dali jinou barvu, co se moc často nestává. To ukazuje na to moje auto, jasně, tak jsem tam zaparkoval, takže aspoň tam trefím. Ježišmarja, to je strašná rychlost. Tak, já to vemu teda tady hore, tam jsem myslím jednoho nebo dva vynechal. A já už ho vidím. Tady se tam špatně našteluju. Takhle. Vedle. Nebo jo, trefil jsem ho, mám dojem, že jo. Ještě ten jeden dáme asi. To zvládnu. Vedle. Tak, a je to. Ale jdou po mě dva poldové. Doufám, že to... Hele, to ukazuje na auto. Že to bude na čas, ne? Do garáže, jasně, to je v pohodě. Ale já jsem si měl zbavit těch poldů nejdřív, než jsem do toho nastoupil. Ježiši, neviditelná značka. Ne, nesekej se. Teď se rádi auta seknou takhle placatě do zdi. A už s tím nic nejde udělat. Ježíši, tři poldové. Já jdu nejdřív do lakovny. Ale to stejným směrem, takže... Že bych udělal aspoň jednu misi. Oni se zabili o mě. Ale asi mi to nevadilo. Tak tím líp. Ne, naštěstí tady bych měl trošku jako... Ne, úplně se tady... Hele, cíl. Ještě to není konec mise. Takže ono mi to stejně failne. No jasně, nemůže být konec mise, protože nebylo nic na čas, že jo. To bude až teď. Ježíš, zase. Zase do tohohle auta. Tak. Furt s těma rajčatama mají něco. A něco z výbušninou. To se mi nelíbí. Potřebuje to zastavit. Mají plán. Takže jdu ho navštívit, toho organizátora, aby mi řekl, jaký má plán. Doufám, že to nebude plán na čas. To bych se ale teda divil, protože tady všechno na čas, lakovna, hele, tady. Nechcete mi říct, že hned pod tím byla lakovna? Chcete? Tak já jsem mohl se lakovat tady, v klidu. A já jezdím přes celé město.